Přátelé a kamarádi, jsem naživu, stále ještě. I přesto, se tady zabiju. I přesto pracovní nasazení, jasně, pípající měřák do videa, to je standardní věc. Dneska jsem si na servisním zásahu v Olomouci vyzvedl několik COBček nefunkčních. Tak jenom si pojďme ukázat, co v takových prostě věcech odchází, jo. To světlo je komplet prostě mrtvý, jo. Takže takhle to vypadá. Je to takovýhle světýlko, šauet. A když do toho strčíme šťávu, tak se nám nic nestane, jo. Jo. Mám všechny tři identická závada. Na prvním jsem trošku, teda ne tápal, ale prostě je jasný, že to je něco se zdrojem, že jo, nerozsvítí se displej. Ale v tomto případě jsou zdroje dva. Jeden je klasický zdroj 230 na 48 a další zatím je step down měnič ze 48 na 12, jo. A hádejte, kde je chyba, no prostě v tom step downu, že jo. Takže původně jsem to rozebíral z této strany, to není úplně potřeba, tady pod tím je ten zdroj, jo, přišroubovaný. Tady je nějaký obslužný takový bordel a tady je prostě schovaný takhle displej s tlačítkama, jo. A když to otočíme, jo, tak je to udělaný úplně geniálně jednoduše. Tady se sundá prostě na magnetech ten kryt. Vezme se utahovačka a povolovačka. Takhle se to prostě z toho odšroubuje. Máme odšroubováno. To byla rychlovka, že? Tak, takže nám z toho vypadne takhle prostě plíšek a tady, aby jsme nestratili, je položená čočka, jo, plastová. Tak, a tady je náš step down. A po chvilce měření jsem tak nějak zjistil, že odchází prostě usměrňovací dioda, jo. 3 amperová. Tuhle stejnou tady nemám, takže tam strkám jinou. Je to taková trošku babicovina, ale prostě když nemáš to, dej tam něco jiného. U té elektroniky se verzuje celkem často, už jsem si na to zvyknul. Prostě není v mých silách tady mít všechny možný různý diody. A na všechny věci to prostě objednávat, takže tady mám takovou tu základní sadu. A prostě 3 amperovku mám jako jinou, no, tak prostě na menší napětí, tahle je na 100, já tam dávám na 40 V, ale tady to tlačí prostě 12 V, je tady 16 V kondík, jo. Takže to vlastně ničemu nevadí, fungovat to bude taky, jo. A navíc je ještě větší, takže ten odvod tepla a tu funkčnost tam bude mít určitě lepší, jo. Takže čeká nás odpojit ty dráty. To bohužel musím taky 2 rukama, protože jaksi je to všechno zablité lepidlem. A navíc tohle je na teplovodivý pastě, takže to se jako opravdu blbě vyndává, jo. Takže střih 3, 2, 1 teď. Tak, máme to tady. Ještě se stala taková jedna nemilá věc. Že se mě tady upadl konektor. On tam jako držel tak nějak na dobrý slovo, takže ho tam budeme muset přidělat zpátky. A potřebujeme teďka vyndat tuhle diodu, vzhledem k tomu, že je to celý jako chladící plocha, tak prostě co nejvyšší teplotu na té páčce nastavím a jdeme to prostě z toho vydolovat, no. Voilà, máme to zpátky zapojený. No. Tak. Test systému. No, a je to. Svítí. Je to dobrý, funguje to. Tak, máme špatný mod. Tak, 8, tak, takhle. Tak, jedna diodka a je to. Je to jenom složit, no, krát 3 a je to hotový. Jak nic. No, tak tolik k zábavě na dílně.
Takže u příštího videa zase. U nějakého pacoša dalšího.